Kdybych měl začít od toho začátku, tak musím říct, narodil jsem se v Orlové, a to na obrokách, jak jsme říkali. Vy jste možná dnes zvykli říkat na obrocích, že jo? Ale my jsme říkávali na obrokách. A to v rodině dědeček se jmenoval Škapa. Byl horník, jeho žena, čili maminka moje maminky, zemřela předčasně, takže maminka moje vyrůstala vlastně jako sirotek. Starali se o ní různí členové jejich rozvětvené rodiny, protože část byla prostě orientovaná do Lutyně na nějaké příbuzné, část do Lazů. Otec, tedy já jsem se tam narodil v té Orlové, teda, že jo, na těch obrokách, ale brzy poté jsme se přestěhovali do blízkosti šachty, která se jmenovala Nová jáma v Lázích, protože tam otec na počátku sice pracoval jako šofér, ale pak přešel do zámečnické dílny. Byli jsme tam, nevím už kolik let, asi do první třídy jsem začal chodit v Lázích, ale což je spojeno tedy to dětství s různými tedy slavnostmi sokolskými, které byly v blízkosti našeho domu. Tam byl veliký rybník a u toho rybníku ohromný takový cvičiště, které budovali sokolové, vybudovali. Ale později, když jsem chodil už do druhé třídy obecné, tak jsme se nastěhovali do takové staré kolonie, vlastně zbytku staré kolonie u Hlavní jámy. Ta už vlastně v podstatě dlouhou dobu nebyla v činnosti. Nevím už přesně, od kterého roku nebyla v činnosti, ale zbyly po ní dvě takové menší haldy, které ještě občas hořely. Aspoň ta jedna určitě, protože jednou tam dokonce uhořel nějaký člověk. A v tomto místě vlastně, kde jsme bydleli a okolo nás jezdil ten vlak spojující doly, kde se ještě dolovalo uhlí, spojovalo to s novou koksovnou v Lazích, tak pod tímto náspem vlastně jsme měli ten jednopokojový byteček až do roku 1938, kdy Těšínsko bylo okupováno polským vojskem a bylo prohlášeno až, řekněme, toto území bylo zabráno až po Radvanice, tudíž Orlova se stala územím Polsky. A tehdy můj otec řekl, ne, tady nebudeme bydlet, odejdeme do Ostravy, a tak se také stalo. Přidělili nám takový veliký vagon pro stěhování do bytka a tam jsme umístili všechny naše věci a nábytek a odjeli do zbytku naší republiky. Je pravda, že jsem v Orlové začal navštěvovat gymnázium, české gymnázium, tam v tom pěkné návrší končící evangelickým kostelem. Ale
Když jsme se tedy přestěhovali do té Ostravy, tak jsem navštěvoval reálné gymnázium v Ostravě Přívoze, kde jsem měl taky maturovat, ale bohužel, protože byla válka a protože v posledních letech Němci zavedli takzvané totální nasazení, tak jsem těsně před maturitou byl poslán prostě na práce do ostravských dolů jako vozač. Tak tolik k takovému těm prvním letům, které mě spojují, jak s tou Orlovou, tak s tím přerušením, kterému došlo tím tou násilnou okupací. A válku jsme tedy strávili v té Ostravě Přívoze. A teprve po ní jsem se mohl vlastně věnovat svému vlastně cíli, a to bylo umění, ať už grafické nebo malířské. A mohl jsem se, protože v roce 1943 jako student ještě reálného gymnázia jsem například měl možnost jako host vystavit své první práce v Domě umění ostravském jako host spolku výtvarných umělců na jejich členské výstavě. Takže ukončením války se mi otevřela ta cesta a odjel jsem, jak nejdřív bylo možné, do Prahy, kde jsem začal navštěvovat Vysokou školu umělecko-průmyslovou, protože dá se říct, byly dvě speciální školy pro výtvarné umění a to byla právě ona zmíněna Vysoká škola umělecko-průmyslová, která vlastně jako vysoká škola byla teprve v tom roce 1945 povýšena do stavu vysokých škol, zatímco Akademie výtvarných umění byla už vysokou školou před válkou, tudíž byla otevřena, byla během války zavřena a začala fungovat jako, to byly dvě vlastně centrální výtvarné školy vysokého typu, jako vysoké školy a na ní vlastně se sjížděli studenti ať z Čech a Moravy, nebo dokonce i ze Slovenska. Protože tehdy vlastně bylo to školství v oblasti výtvarného umění poměrně velmi omezené. Když to srovnám prostě s vývojem dalších let, anebo se stavem, který máme tu dnes. Takže tam jsem navštěvoval oddělení grafiky, protože na sochařství jsem si tak trošku netroufal, neměl jsem tolik zkušeností. A navíc to oddělení vedl náš krajan z Frenštátu pod Radhoštěm, Antonín Strnadel, který tam byl profesorem a k němu jsem se právě přihlásil. Je sice pravda, že jsem měl tehdy to malinko i jakési potíže politického rázu, protože i když jsem byl z té velmi chudé rodiny obyčejného zámečníka na šachtě, tak přesto jsem nezdílel ty levicové názory svých spolužáků. Nicméně přece jenom se mi podařilo v roku 1951 tuto školu dokončit a přešel jsem k dalšímu studiu na divadelní fakultu, kde jsem vystudoval
obor scénografie. Ten mi umožnil třeba, dejme tomu, v prvních letech, kdy ta situace nebyla na knižním trhu tak jednoduchá, tak jsem pro Ostravské divadlo a jednou i pro Opavské dělal výpravy k nějakým, některým operám, ale později, když jsem už mohl začít ilustrovat v některých nakladatelstvích, tak jsem vydal řadu ilustrovaných knih, které mi umožnily nějak existenčně, nejen zapojit se prostě do své soukromé lásky, dělat první sochařské pokusy, ale taky vlastně nám to určitým způsobem i zajišťovalo existenčně naši rodinu, protože jsem se oženil v roce 1953 se sochařkou Vlastou Prchatickou, která byla právě absolventkou Akademie výtvarných umění, obor portrét u profesora Španěla. A dostali jsme shodou okolností tedy ateliér v blízkosti akademie, kde se nám narodili dvě děti, a tak jsme strávili těch prvních 10 let, než jsem se mohl zúčastnit jako člen stavebního družstva Filozofické fakulty v Praze a zúčastnit se prostě stavby jejich 4 domků, kde vlastně dodnes bydlíme.